Ahoj, už jsem tady zase a jestli uslyšíte baby zvuky, tak to je proto, že tady mám baby. Můžu vám ho ukázat, doufám, že se potom nenaštve. Tady je! Tohle to je baby Max. Tak ni čau. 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 Možná se naštve. Tak jo. Tohleto video bych každopádně chtěla věnovat mojemu porodu. Ale pokud hledáte pozitivní porodní příběh, tak to není ten můj. Tak jestli jste před porodem nebo prostě jste těhotné a hledáte něco pozitivního, tak tohleto je warning pro vás, že možná se na něj nekoukejte. Je to na vás, já jsem vás varovala. Každopádně pokud mě sledujete na Instagramu, nebo nesledujete, tak tady máte link. Tak asi víte, že jsem vlastně přišla skoro 2 týdny a tím, že jsem byla vlastně zaregistrovaná v Rakovníku, tak tam je docela jasné pravidlo v tom, že 41 po 4 se nejpozději vyvolává porod, nebo potom můžete vlastně přímo ve 42. týdnu ještě jít na plánovaného císaře. Každopádně, když nepřestoupíte ani na jednu z těchto variant, tak tam nemůžete rodit. Nechtěla jsem do toho jít s nějakým jakoby negativním očekáváním, no ničím takovým, prostě brala jsem to tak, jak to je. Žádnej neporodnice jsem zaregistrovaná nebyla, tohle to bylo vlastně ta možnost, moje jediná možnost v podstatě. Nechtěla jsem jít na toho císaře, takže samozřejmě jsem prostě nastoupila 41 po 4 do nemocnice a rovnou mi vyvolávali porod, respektive rovnou jsem dostala prostaglandinovou tabletu. Já musím teda říct, že vlastně jsem byla v té době úplně uzavřena a můj děložní čípek byl prostě vůbec jakoby nepřipravený, dost široký a nevypadalo to, že by se tam něco chystalo. Ani v tom momentu, ani v nějakých dalších dnech, že to jako nevypadalo vůbec nadějně v té chvíli vlastně toho zadevedení té první prostaglandinové tablety. Takže to mi zavedli a vlastně den se nic nedělo a druhý den ráno mi zavedli další. Potom mi krátce na to vlastně začaly kontrakce. Nebo respektive předtím den jsem měla posličky a tak, ale nebyly to ještě pravidelné kontrakce, takže to nepovažuji za to, že jsem vlastně ten předtím měla jakoby kontrakce. Každopádně po té druhé tabletě mi teda začaly ty kontrakce, nicméně můj děložní čípek vypadal úplně totožně jako ten předchozí den, prostě nic se nedělo. Ale začaly mi vlastně od rána už kontrakce a ty byly hned od začátku docela časté, asi po 5-6 minutách, fakt jakoby celý den. A vlastně celý den pomalu sílili. Ale, jak říkám, hned jsme začali s dost častými kontrakcemi. A když mi v 9 večer asi praskla voda po jedné z těch silných kontrakcí, tak to už jsem měla zhruba každé 4 minuty, takže už to začínalo být takové docela intenzivní. V tom momentu nás přesunuli vlastně rovnou na sál, nebo respektive na ten porodní pokoj, protože jsme nemohli být už na tom gynekologickém oddělení, když mi praskla voda. A vlastně plán byl, že tam budu prostě celou noc asi, pravděpodobně. Protože po tom celém dní kontrakcí ten nález byl takový, že jo, jako začínám se otevírat, ale nebylo tam skoro nic, jakože možná 0,5 cm. Takže ne úplně pozitivní nález, ale dobrá tedy. Dalo se to zvládat. No vzhledem k tomu, že to není úplně jednoduché natáčet video s miminem, tak pokračuji další den. Takže se pokusím nějak smysluplně navázat na to, kde jsem včera skončila. No každopádně v noci potom, co mi praskala voda, mi začaly kontrakce sílit a prostě jsem tak nějak spala mezi těma kontrakcema. Měli jsme zasnuto a chvíli jsem byla ve sprše a potom jsem tak nějak jakoby pospávala, ale nějak zvlášť jsem se jako nevyspala. No a asi v 6 ráno mě znovu vyšetřovali a byla jsem otevřená, myslím si, že na ten centimetr, no. Z čeho jsem byla teda docela jakoby smutná, ale pořád jsem to brala tak, že vlastně to zvládám a že prostě dokážu nějak fungovat a tak.
a že to prostě bude dobrý a že to zvládnem, že to prostě půjde jenom pomalu, ale že to zvládnem. No a celé ráno mi ty kontrakce fakt jakoby začaly prostě znova zasilovat a bylo to čím dál tím horší, čím dál tím intenzivnější a fakt jsem se cítila tak, že vlastně jsem to strašně hodně musela prodýchat, musela jsem se extrémně soustředit, poslouchala jsem svoji meditační hudbu, ale musela jsem se fakt jako extrémně soustředit na to, abych to zvládala, prostě seděla jsem na míči a tak a jenom mezi kontrakcemi krmil dětskou výživou a nebo nějakým pyré jablečným a už to bylo fakt těžké se uvolnit a vlastně tím, že se to pořád stupňovalo, tak jsem si říkala, že by bylo fajn si zase jít na chvíli do sprchy. Bohužel se na mě nedostala porodní místa s vanou, byl tam ten den strašně hodně porodu, v noci tam byly vlastně, jsme tam byly čtyři, dvě ženy na porodním sále, dvě na čekankách, potom vlastně jedna žena na porodním sále porodila, někdy přesunuli další na porodní sále a další přišla, takže strašně hodně žen tam bylo, takže vůbec se nedivím, že se na mě nedostalo na ten porodní sál s tím pazenkem. No, takže jsem si chtěla dát sprchu, vlezla jsem si do sprchy, už jsem to fakt jako měla problém, ty zvládnuté kontrakce byly velmi intenzivní. Ale říkala jsem si, že v té sprchě jsem se cítila tak dobře, že to bude fajn. Jenomže přestala tavit teplá voda, takže to bylo úplně, že mě trošku možná i zachvátila panika, že jsem se těšila na to, že se uvolním a vlastně po chvíli ve sprši přestala teď se plamora, takže to bylo hodně nepříjemné. Potom jakoby chvíli netekla, no, takže jsem prostě tak různě byla v té sprši, ale potom už mi byla zima, takže jsem musela vylézt, ale bylo to strašně intenzivní. No a přišlo další vyšetření, které ukázalo, že jsem vlastně, nevím, po dalších dvou hodinách, nebo kolik je těch, dvou a půl, na 2 centimetrech. No a zase a zhruba o hodinu později už ty kontrakce byly tak intenzivní, že vlastně už jsem to vůbec nebyla schopna zvládat. A fakt jsem myslela, že to moje tělo úplně rozerve a že prostě to nemůžu jakoby přežít. A v tom momentě jsem si řekla, že OK, že vlastně chci ten přirozený porod, proto jsem přišla přece do rakovníku. Nic jiného jsem vlastně nechtěla, chtěla jsem víc klidu a musím teda říct, že pozitivním určitě na tom bylo to, že nám tam zase tolik nechodili lidi, že to bylo takové, že jsme tam byli zvěrmi sami většinu času, to bylo fajn. No, ale potom, co jsem zjistila, že jsem vlastně na 2 cm a vlastně ta bolest už byla fakt tak intenzivní, že jsem si říkala, že bože, jak dlouho tohle ještě bude trvat. Takže jsem se rozhodla, že si nechám dát epidural, že prostě jestli jakoby se mám dostat k tomu porodu, tak rozhodně to nezvládnu bez epiduralu, protože ty kontrakce byly i tak intenzivní, že vlastně moje tělo strašně bylo, že už jsem se už nedokázala uvolnit. Předtím dopoledne jsem aspoň víceméně jsem se dokázala jakoby ponořit do té kontrakce prostě s tím dýcháním a s tím dýchovým cvičením, které jsem si trénovala a trochu se uvolnit do toho a prostě poslouchat si tu hudbu a být prostě tak v sobě a opírat se o Jura a bylo to takové zvládnutelné. A možná prostě pro mě bylo i děsivé dost to, že vlastně potom jsem zjistila, že jsem na 2 cm jsem byla už úplně vyřízená. Že ty kontrakce trvají tak dlouho a já se tak strašně pomalu otvírám. Možná z toho jsem byla i taková prostě ve stresu. No každopádně kontrakce už byly příliš, takže jsem se rozhodla pro ten epidurál, přišli mi ho dát, což bylo samo o sobě dost hrozný zážitek, jakože ten epidurál prostě, já jsem měla ty kontrakce už v té době v nějakých po 2 minutách, takže udržet se v té pozici vlastně schoulené, na které vám dají ten epidurál při tak intenzivních kontrakcích, které byly tak často, bylo dost náročné. A vlastně mě moje první asistentka Jura museli držet, aby mi ho mohli dát. Takže jsem doufala, že vlastně tam dají ten epidural a on jakoby nepůsobí zase tak dlouho, takže by mi ho potom museli dávat opakovaně, záleželo, jak dlouho. By to ještě trvalo, ale každopádně jsem si říkala, že potom vlastně, až budu víc otevřená, tak jenom si ho už nechám znovu dát. Ale v Čechách se teda nedává, nebo alespoň v rakovníku se nedává klasický epidural, jako se dává v Americe třeba, ale je to takový mix.
takže on vás neumrtví úplně. Při klasickém epiduralu člověk nemůže ani chodit, tak normálně vlastně cítíte kontrakce, cítíte tlačení, můžete chodit pořád, vás to úplně jako odrovná od posud dolů, ale pořád jakoby to cítíte, jenom ty kontrakce jsou pocitově jako tlak a ne jako prostě kontrakce. Což ale nebyl můj případ. Já jsem ty kontrakce stále cítila jako kontrakce. Na mě ten epidural vůbec nezabral. A hned po tom epidurálu mi, nebo asi po 15 minutách, co jsem měla ten epidural, který mi vůbec nepomáhal, mi řekli, že mi dají ještě oxytocin, že to už jsem byla fakt jakoby úplně ve stádiu největšího děsu. Že prostě to nezvládnu, že prostě se neotvírám, že to bude trvat věčnost. Prostě ten epidural se nefungoval a já jsem byla fakt úplně, musím říct, že psychicky už úplně vyřízená. A prostě strašně jsem se bála. A musela jsem být furt na monitoru, takže jsem byla prostě furt v nějakých úplně nepohodlných pozicích. Prostě nemohla jsem být, jak mi bylo příjemné úplně. Byla jsem nahá, bylo mi trochu zima. Prostě moje tělo bylo prostě v konstantní křeči co 2 minuty, to bylo fakt intenzivní. No a prostě po 15-20 minutách od toho epiduralu, co mi ho dali, který prostě nezabíral, tak mi přišli dát oxytocin, že teda se to urychlí, ten porod s tím oxytocinem. No, takže mi dali oxytocin, počemž už jsem měla prostě kontrakce konstantně. Po minutě nebo méně prostě už jsem cítila jenom kontrakce v podstatě. Už tam nebylo jakoby žádné uvolnění mezi nima. Už to byly jenom kontrakce a tím, že vlastně mi ten epidural nefungoval, tak jsem je prostě cítila. A prostě bolestí jsem fakt jako vylezla po 4, brečela jsem, prostě bylo to fakt strašně, prostě, nebo brečela jsem, nevím, jestli jsem brečela, ale strašně jsem křičela, že to bylo fakt, že, nevím, jsem to prostě, prostě po tom oxytocinu to už bylo fakt tak, že, jakože to už byla jenom bolest, že moje tělo bylo prostě fakt jakoby v konstantní, prostě strašně intenzivní bolesti, kterou se teďka vůbec nepamatuju, jaká byla. Upřímně, vůbec si nepamatuju, jaké to bylo. Jakože vím, že mě to bylo, jakože pamatuju si to emocionálně, ale nepamatuju si to jakoby fyzicky. Je to zvláštní. No, takže to bylo hodně daleko od mého plánu, že porodím v bazénku a bude to super. No, takže po tom oxytocinu jsem prostě byla prostě v takových bolestech, že jsem prostě řekla, že chci císaře. No a oni mi řekli, že prostě, že jasně, že když ho chci, tak by udělali císaře. A no a hlavně jako viděli, v jakém jsem stavu, ale řekli mi, že teda OK, že daj mi znova epidurál, protože to bylo už asi vlastně po 60 minutách, takže mi mohli znovu přidat dávku. Co si může znovu po 60 minutách, až se teda uvidíme, a že vlastně přijdeme epidurál, uděláme vyšetření, jestli se něco posunulo nebo ne, prostě ať to ještě vydržím, že třeba se to posouvá a bude to dobré a prostě pozitivní a všechno bude v pohodě. No, samozřejmě se za tu hodinu neposlou vůbec nic, a podle mě potom, nevím, jestli prostě moje tělo už bylo v takové křeči, že vlastně proto už jsem se neotvírala. Ale těžko říct, no. No, takže se neposunulo vůbec nic. A to už jsem byla úplně, že emočně úplně na dně, fakt na dně. Takže jsem prostě se plazala po zemi, křičela a prosila o císaře. A bylo to fakt intenzivní, bylo to fakt intenzivní a fakt šílené. A ještě jsem musela být konstantně na monitoru kvůli tomu oxytocinu, protože vlastně, aby kontrolovali, jestli je Maxi v pohodě, což byla, to Maxi to snažila úplně v pohodě. Celý ten průběh porodu, jak Maxi byla jakoby v pohodě, normálně,
prostě měla pravidelné srdeční ozvy, všechno bylo OK. Někdo mě tak různě držel a tak a snažil se mě jakoby nějakákoliv pomoc, ale samozřejmě prostě nebylo jak. A brečel. Potom teda, co jsem řekla, že potom vlastně po tom vyšetření jsem prostě řekla, že ne, že prostě chci na ty srdce, že už to nezvládnu určitě. Oni řekli, že OK, jasně, že tohle to nevypadá dobře a že asi to teda bude nejlepší, ten císař. No a potom to bylo strašně rychle. Přišlo hned prostě další 4 lidi, všichni se hned převlíkli prostě do těch mundurů operačních, já nevím, jak se to jmenuje, scrubs. A prostě připravili, dali mi znova lokální umrtvení na ten porod, který opět nefungoval. A vůbec. A se mě ptali, jestli cítím kostnala ty kontrakce, jsem byla stále fakt na agonii a cítila jsem ty kontrakce, cítila jsem každou tu jednu kontrakci, kterou by the way, prostě, které nepřestávaly. Takže nefungovalo, no. Takže ten anesteziolog to byl takový trošku vyvedený z míry, I guess. A potom mi znova na sálu dávali tu lokální anestezii. A já jsem stále to cítila. A potom jsem konečně přestala cítit ty kontrakce, možná po té druhé anestezii, už se nepamatuju. Ale pořád to bylo takový jakoby tlak, že oproti tomu, že no, nevím, prostě možná takhle by byl ten epidural, ale který mi nezabral. No, takže potom to stále bylo cítit jako takový tlak a vlastně, když mě začali, mi prostě normálně rozřezali břicho v té lokální anestezii, to jsem jakoby OK, že cítila jsem to, ale OK. No, ale potom, když mi vlastně začali, což nevím, to mi říkal Juro, který u toho byl. Já to nevím, jak to proběhlo. Ale Juro to celé viděl. No, ale potom, když mi vlastně začali řezat do dělohy, tak to jsem cítila a prostě byla to bolest, takže mě nakonec museli dát celkovou anestezii. No. A pak se narodila Maxi. No a pak samozřejmě po porodu už bylo jako všechno OK. Aha. Já jsem se cítila strašně smutná, že jsem selhala, nebo že vlastně jsem jí nebyla schopna porodit a hodně jsem jakoby to, myslím si, že ten první týden tohoto intenzivně prožívala a fakt mi to bylo strašně líto, ale na druhou stranu problém byl i to, že Maxi vlastně neměla ideální polohu na ten porod a nebyla dostatečně ani nízko. Můj doktor se tomu divil, no a jistě porodní asistentku se shodli, že prostě asi dost nenalehávala na ty porodní cesty, takže proto jsem se neotvírala a pravděpodobně proto jsem ani sama nezačala rodit, nemusela mi ho vyvolávat ten porod, že? Takže asi prostě fakt nebyla na ten porod připravená, nebo asi jako Maxi asi na ten porod byla připravená, ale moje tělo na to nebylo připravené. Takže určitě bych si vlastně za stejné situace nenechávala znovu vyvolávat porod, to je asi jenom taková moje věc, kterou jsem si odnesla. Jakože možná i kdybych třeba moje porodní cesty byly sobě připravené, prostě bylo bych už otevřená na centimetr, tak bych si ho třeba nechala vyvolávat, jenomže asi ne v té situaci, že ve které jsem vlastně byla, když jsem přišla do rakovníku, no. Takže jsou určitě i úplně v pohodě vyvolávané porody. Můj teda nebyl jeden z nich, měla jsem císaře, ale myslím si, že je fakt důležité, že vlastně se fakt jako nic nestalo mě, ani Maxi, a že všechno ostatní bylo fakt potom v pohodě. No, takže jsem se k tomuhle videu vracím po měsíci a je tady fakt teplo a proto tady sedím v županu. Takže se někomu budu snažit nějak smysluplně navázat. Každopádně ta rekonvalescence po tom císaři, tak samozřejmě je to operace, ale musím říct, že to rozhodně bylo lepší, než jsem čekala, že prostě člověk to jakoby, že to první dny bolí, ale prostě člověk to rozchodí a jako fakt doslova rozchodí. Je fakt třeba překonávat tu bolest a prostě rozchodit to a dost rychle se dostanete do nějakého jakoby přijatelného stavu, ve kterém to sice pořád bolí, ale ne nějak intenzivní a prostě dá se to zvládat i s miminkem.
první týden porodnici se staral o miminko, v podstatě jenom Juro, a já jsem kojila, ale on Maxi přebaloval a všechno ostatní jako obstarával on. Ona taky většinou času prospala, takže to bylo prostě fakt v pohodě. Co bylo fakt super je, že Maxi dali vlastně Jurovi na bonding hned, téměř hned, asi do minuty prostě, co jí vytáhli. A dali mu jí nahled, že jo, on s ní byl celou dobu, vlastně se tím, co mě budili z anestezie a tak. Takže to fakt oceňuju a myslím si, že vlastně na tom 6. nedělí tam byli fakt strašně všichni milí. Byly tam strašně vlídné sestřičky, doktorky, personál a z tohle pohledu to určitě oceňuju a rozhodně si myslím, že je to fakt fajn porodnice. Takže se to dalo nějak zvládnout, takže moje porodní historka samozřejmě není pozitivní nebo není, nebylo to prostě tak, jak já bych si představovala, ale je pravda, že prostě na to zapomenete, takže to asi nebylo úplně tak traumatizující, jak to třeba může znít někomu, kdo ještě nerodil. Prostě na to člověk fakt strašně rychle zapomene, no. Každopádně vám ještě pod videem nalinkuju se starat o tu jizvu. Mám tady dvě videa o tom vlastně, jak si tu jizvu masírovat, je to dost důležité, může to způsobovat problémy sama o sobě ta jizva. Takže proto tady dávám dvě videa, které já používám a vlastně jak já si masíruju tu jizvu. A určitě doporučuji všem se vůbec nechat po porodu, ať už po císaři nebo normální, prostě zkontrolovat nějakým fyzioterapeutem. Málo lidí to ví, ale můžete si normálně nechat napsat doporučení vlastně od vaší obvodní lékařky, protože to samozřejmě je prostě strašně náročné ten porod pro to tělo a ta rekonvalescence se nestane přes noc a je fajn se nechat zkontrolovat, že je všechno v pořádku. Tak jo, myslím si, že dneska jsem Martina Keeping It Real teda dodržela ho do puntíku budoucím maminkám, možná doporučuji, aby se na to nedívali krátce před porodem, ale jinak bych chtěla vystít, že to bude v pohodě. Tak jo, mějte se hezky a starejte se o sobě dobře. Cheers.